Ukaž se, jak jsi vykoupanej. Ukaž se. Co to žereš? Co to žereš? Pojď, dej to sem. No ukaž se. Co vyvádíš? No ukaž. Mickey, no. Mickey. Ukaž, jak jsi krásnej, když jsi vykoupanej. Ježišmarja. Co vyvádíš? Mickey. Mickey, no. Mickýsku. Jak se ti líbila koupel? Mickýsku. Ježišmarja. Blázen. Mickey. Kup. Mickýsku. Mickey. Co potřebuješ provzdušnit? Mickýsku. Kde seš?